Závažný zločin neznámého útočníka se odehrál ve čtvrtek 26. listopadu v pozdních večerních hodinách na litoměřickém vlakovém nádraží. Policie České republiky se obrací na občany s žádostí o pomoc. Ve čtvrtek v 11 hodin v noci na nádraží Českých drah se stala mimořádná událost. Výtržník hodil kamenem na projíždějící vlak. Kámen prolétl sklem a vlétl až do kabiny, kde byl strojvedoucí. Naštěstí ho minul. I přesto byla ohrožena bezpečnost cestujících ve vlaku, ale i na celé trati. Z tohoto důvodu se obracíme na občany, kteří v té době na nádraží byli a viděli výtržníka nebo nějakou podezřelou osobu, aby vše i hned oznámili na lince 158 a nebo přímo na policejním útvaru.